Krásný den, milí posluchači, vítáme vás u dnešního dílu podcastu Krávoven. A dneska bychom chtěli zabrouzdat na takový téma, že než vám řeknu název dnešního dílu, chci se prostě zeptat, pamatujete si nebo zažíváte třeba vy teďka u vás doma maminky, tatínkové, to, že jdete v klidu spát večer a najednou v noci slyšíte krůčky v místnosti a přiběhnou za vámi děti, že se bojí tmy, že mají hrozný strach a že už nemůžou zase usnout, že to prostě nejde, že tam nemůžou být sami. Nebo ráno jdete odvízt děti do školky a děti se prostě z ničeho nic rozpláčou a nemůžou tam jít. Prostě je to vztek, odpor, vzdorování, nemůžete je tam dostat, pláč v šatně, strach z odloučení od vás. Čas vás tíží, protože už vidíte, že už máte být za chvilku někde v práci, ale ty slzy a ten strach je tak strašně veliký, že to vaše dítě úplně paralyzuje a vy vlastně nevíte, co s tím. A tak se jenom ozve taková ta věta: prosím tě, neboj se, to nic není. Jo? Nebo pojď už, musím jít do práce, to zvládneš, sejdeme se odpoledne. A prostě přidáme tam takovej ten rozum a to dítě tak nějak, ne, že odbydeme, ale snažíme se ho tak nějak jenom rychle jako uklidnit a že to je prostě v pohodě a všechno to je jenom tak jako, že si vymýšlej a nic z toho není. Znáte nějak takovejhle pocit nebo zažíváte to? Dnešním tématem budou totiž dětské strachy. Situace, které známe asi rodiče, prostě všichni jsme nějakou takovouhle věc zažili. Tak se na to pojďme podívat z trošku z té jiné stránky. Pojďme se do toho vcítit, protože ten dětský rozum, prostě to dětské tělo vnímá ty svoje strachy úplně jinak. A to, co je pro nás jenom taková jako banalita, jako že prosím tě, brzo něco blbneš, tak pro ně je to strašně velká věc. Tak pojďme se na to podívat. Tak já si opravdu myslím, že ten dětský strach se hodně jakoby zlehčuje. Jo, zlehčuje, že se na to díváme jako opravdu nic se neděje, že je to všechno takový jako pro nás jednoduchý, ale když se na to podíváme těma dětskýma očima, je to opravdu úplně o něčem jiným a tady už potom neplatí strach má velké oči. Protože ten strach je u těch dětí trošičku jiný. No já bych řekla, nebo chtěla bych říct za sebe, že tohle je hodně těžký téma. Že jsme se pustili opravdu do hodně těžkého tématu. A není to nic úplně příjemného, protože každá máme nějaké svý zkušenosti, ať už z rodin nebo z klientů, protože často ty strachy jsou velký trauma a velký průsery, co se musí často řešit, takže opravdu je to takový těžký, ale určitě bych chtěla říct, že když se tady budeme bavit, že aspoň za mě, ale myslím, že i holky, že nechceme nikomu sypat popel na hlavu a provokovat nějakou pocity viny, aby ty rodiče si po našem poslechnutí řekli, jsem ten nejhorší rodič na světě, ale spíš, aby jsme jim dali takový nějaký návod možná a aby jsme jim poradili, že jak poznat vlastně, že ty děti ty strachy mají, jak ty strachy třeba vznikají, co v těle dělají a aby dokázali se právě, jak říkala Boženka, že je to opravdu nezveličovat to. Vlastně, že to je opravdu vážný problém. A možná se i my rodiče, někteří prostě tak jakože rozpomeneme na ty naše dětské strachy. A trošku, když se do toho jako ponoříme, tak pak jako zjistíme, že my jim sice řekneme, neblbni, to je dobrý, prostě tam nic není v tom pokojičku, běž v klidu spát, nic se ti nestane. Jo? Pojď, já už jsem prostě utahaná, musíme jít spát, jo. Budu tady za dveřma. Že když si šáhneme do hloubky jako nás, že si vzpomeneme, jaký to bylo, že jsme byli těma dětma.
a naši nám tohle řekli a že nám to rozhodně nepomohlo. Takže i když nás v tom pokojíčku zavřeli a zavřeli se za náma ty dveře, tak jsme byli prostě úplně malinkatí mravenci s obřím strachem prostě na zádech. A ten strach byl tak obrovský, že by nás to prostě úplně pohltilo. Takže si myslím, že i někteří rodiče si na to vzpomenou, že tadyhle ta věta na to prostě nezabírá. Kéž by si vzpomněli. Tak já, jakoby, ono by to nepomohlo dneska ani mně, když se budu něčeho opravdu bát a někdo mě řekne neboj, já budu tady za dveřma a klidně spí, no tak rozhodně neusnu. To je prostě naprostý nesmysl za mě. Logicky je to nesmysl. Já bych nejdřív asi řekla, co nebo pohled tradiční čínské medicíny, jestli to tak Určitě. můžu. A strach je emocí z prvku vody. A oslabuje ledviny a oslabujeme přímo. Opravdu přímo. Je to přímá rána do ledvin. A ona ta energie za prvý blokuje, vyčerpává, ale ona jde prostě dolů. Ta energie strachu je klesající a opravdu je to přímá rána do těch ledvin. A teď si představte, že to dítě, i dospělý samozřejmě, ale teď se bavíme o těch dětech, takže a to jsou zase takový ty babičkovský, nebo takový ty pořekadla, že třeba zešednul strachy, jo, takže mu zesvětlaly vlasy, nebo že se počůral strachy, že se někdo lekl a potom se právě počůrával nebo začal koktat třeba. A to nejsou jen takový jako keci, když to řeknu, těch babiček a kohokoliv jinýho, ale ono to vycházelo ze skutečnosti, protože opravdu, jak ta energie jde dolů, tak opravdu můžou vypadat vlasy, můžou zešednout vlasy, můžou třeba i být potom problémy se zubama, že se kviklají nebo kejvou ty zuby. A může být potom problém opravdu i právě s těma ledvinama, takže to počůrávání. A samozřejmě, protože tam se to potom trefí do toho srdce, protože jak jsme si už říkali, srdce je svrchovaný vládce emocí a to srdce zodpovídá za tu řeč, takže opravdu ty děti potom můžou zadrhávat, koktat, ale můžou mít i problémy s tou řečí, protože opravdu ten strach, ten úlek často a samozřejmě ten úlek je častý. Takové, jako že si řekneme, jo, on se něčeho lekl. Takže ten poznáme. Takže je to takový jako pro nás hmatatelnější to, že to dítě si zažilo trauma toho úleku. Ale ty dlouhodobý strachy často právě nedokážeme rozklíčovat, nebo ty rodiče nedokážou rozklíčovat. Ale tam není taková ta přímá rána, ten úlek je fakt přímo do těch ledvin a postihne to ty ledviny. Ale ten dlouhodobý strach je taková ta kapka ke kapce, ale ono to není malinká kapka, oni jsou to velký kapky. A opravdu po určitý době, když to dítě má delší čas strach, tak opravdu ty ledviny se dokážou a docela dost poškodit. A ta tradiční čínská medicína definuje to dítě, který prochází strachem, že je často takový bledý, má studený končetiny, má tmavý kruhy pod očima, je taková, nebo zažívá často takovou tu vystrašenost, ale je to třeba i taková ta hyperaktivita z vyčerpání, že vlastně si není jistý sám sebou a že vlastně dělá úplný ptákoviny a je hyperaktivní, ale vlastně není jako důvod a ani to dítě jenom, aby neví. prostě něco dělalo a nezastavilo se. Přesně tak. A pak samozřejmě i taková ta ustrašená agrese. Jo, když to dítě se třeba bojí, ale je agresivní právě proto, že už ten strach v něm tak jako kumuluje, že prostě zbije někoho jiného třeba, nebo často jsou to takový ty jako podrazácký věci, když bychom se bavili z toho ustrašení, že ta agrese je ale často buď to až hodně rychle nakumulovaná a ta agrese je opravdu silná, takže pak to dítě opravdu třeba vyletí a dokáže i třeba praštět toho rodiče, ale samozřejmě i třeba dítě ve školce, nebo prostě ho veme, já nevím, penálem, když bychom se bavili, nebo v poslední době se to stává často, že prostě i ublíží jako horším způsobem, že opravdu veme nějakou třeba zbraň a ublíží, protože tak dlouho, že je ve strachu, že si to potom jako musí akumulovat. A samozřejmě, ať jsou to rodiče nebo někdo, kdo ho třeba šikanuje ve škole, tak potom prostě to šikanované dítě, protože tak ustrašený, že to nevydrží a potom mu v vozovkách chrupnou nervy. Ale samozřejmě jsou to i třeba problémy právě s těma ušima nebo s těma zubama. A tam, když se ty ledviny spojí s tím srdíčkem, tak je to ještě nejenom o tom, že tam může být zadrhávání, problémy s řečí, výslovování a takový,
ale můžou to být taky noční můry, neklidný spánek a taková ta lekavost. Ale lekavost nejenom ve dne, ale lekavost i v noci. Že najednou někde něco a to dítě prostě vyletí a neví, co se mu děje. Noční můra je taková ta pomalá, taková, že dostává do takové té pasivity. Jo, že neví pořádně čeho, co, ale to dítě vlastně tu noční můru si prožívá ve spánku a špatně se mu probouzí. Když to ta lekavost je, že jako vyletí a začne plakat a třeba vás ani nevnímá, ale v tu chvíli je to opravdu tím úlekem. Jo. A pak bychom se mohli kouknout z té psychosomatické, protože to si myslím, že ty rodiče bude hodně zajímat. Takže to jsou přesně takový, co určitě i zapájou, chodí a ty rodiče, že to je takový ty bolesti bříška a ten stažený žaludek, ale takový ty bolesti břicha před tou školkou, před školou. Takže sobota třeba je to úplně v pohodě, v neděli je to v pohodě a v pondělí začnou ty bolesti bříška. Nebo ty průjmy, nebo to zvracení, nebo je to přesně před tím, že ten človíček má jít, já nevím, mají střídavou péči a má odejít k druhému partnerovi třeba a on toto dítě dostane nějakou takovou ataku toho strachu. Takže nebo se ve škole mění učitelky. Tak, cokoliv. A samozřejmě ruku v ruce jde potom oslabená imunita z toho strachu a ze stresu, protože tam, už jsme se bavili o tom kortizolu, prostě to není schopno, protože toho kortizolu je tam strašně moc. No ale často jsou to i ekzémy. A ono je to o tom, jako, že nedotýkejte se mě, nechte mě bejt. Jo, je to takový, jako já už prostě víc nemůžu a potom často se zase ten ekzém zhoršuje v té škole, u toho, já nevím, u babičky třeba, když tam to dítě musí být na táboře, nebo teda u babičky na prázdninách, anebo třeba na táboře. Je to takový ten ekzém, který se vám často s tím stresem zhoršuje, nebo při stresové reakci, tak se to zhoršuje. Ale jsou to taky třeba i růstové bolesti nohou. To je taky hodně častý, to jsou taky jako strachy. Nebo takový, když ty děti často říkají, že ty nohy bolej a třeba ty ťapičky, že bolej, ale samozřejmě i ty růstovky. A to je často ta nejistota z toho budoucna. A je to zase o tom, že je to teď třeba za chvilku to začne zase nová školka. Nový začátky a ty děti budou třeba, jak říkáš ty, změní se jim třeba paní učitelka, odejde mu nějaký kamarád třeba tomu dítěti a jsou to ty strachy z té budoucnosti. Nebo já často vídám, když jsou to třeba nějaký sportovci, tak jim to často nejde v tu chvíli. Něco se tam děje, třeba v tom kroužku a oni začnou mít ty růstovky, protože najednou se tam necítí třeba jistý. Je tam někdo, kdo je třeba lepší. Teď to byli oni a je to někdo jiný. Něco třeba pokazili a teď se bojí. Dají do toho mužstva nebo nedají. A to je hodně častý a samozřejmě, co asi rodiče zase hodně často řeší, je prostě to pomočování. Ať to je nejčastější. A nebo ve dne i v noci. A když to je o tom pomočování, tak když bychom se bavili o tom, že ty ledviny už to nedokážou, ten naakumulovaný stres a strach prostě vydržet. Což znamená, oni to prostě pustí, ty ledviny. A noční, ještě to pomočování, je o tom, že opravdu to vyplaví ten nahromaděný stres, takže to noční je ještě, bychom řekli, trošku závažnější, protože to dítě přes den drží tu kontrolu. Dává se na sebe pozor a chce vědomě prostě kontroluje, mám být jiný, takže mám být ten, který nefňuká, mám být ten, který to vydrží a musím, protože vím, že do té školy musím chodit a to je jedno, že ta paní učitelka je taková, ale musí to vydržet, protože samozřejmě takový ty zase logický, já taky musím chodit do práce, já taky jako nemám kolegu úplně ideálního třeba, jo, to jsou takový zase těch rodičů povídačky, aby jsme ty děti vlastně uklidnili. Takže to dítě se s tím smíří, že to musí vydržet, no a potom samozřejmě v noci to odejde, protože to dítě se povolí, uvolní a všechno to odejde prostě pryč. No a ještě bychom se mohli bavit třeba po té duchovní stránce a je to tak, že ty děti mají otevřené vnímání. Přebírají snáze třeba ten kolektivní strach.
ale taky rodovou zátěž třeba. A jakmile tam duchovně to značí ztrátu jakýhokoliv bezpečí, tak se zablokuje kořenová čakra, pak se zablokuje ještě 2. a 4. Ale co to je? Ztráta pocitu bezpečí je třeba rozvod rodičů, hádky rodičů, ale taky právě třeba změna paní učitelky, takový to, co je pro to dítě jistota v tom životě a jede v té jistotě a pak ztratí to bezpečí. Napadá vás nějaký příklady, třeba holky? Mně se vybavilo to, co Pája včera psala minulý týden psala do společné konverzace Zapomenuté dítě v obchodě. No, Pavli, řekneš? Jo, já jsem právě přemýšlela nad všema těma dětma, který u mě byli. Ne moje vlastní, ale v práci. Jo, tohle je takový nejaktuálnější, to, co tady zmiňuješ. Tak to bylo minulý týden teda. Tak jsme šli nakoupit do obchodu tady u nás v Poličce a vlezli jsme tam už prostě do dveří a strašně tam brečelo nějaký dítě, tak nejdřív jsem si říkala, tak tady nějaký nešťastný chuďátko chtělo něco dobrýho a asi to nedostane. No a za chvilku pan prodavač hlásil teda do éteru, že tam u něj u pokladny brečí dítě a že ať si ho teda někdo vyzvedne. No a naštěstí jsme teda měli jenom tak jako pár věcí, které jsme potřebovali nutně vzít, protože v tu chvíli bych stejně nemohla udělat jako žádný velký nákup. Protože to dítě tam teda strašně moc brečelo, takže nějakých 20 minut, co jsme tam byli. Tak jsem prostě poslouchala to dítě, jak tam brečí a brečí a brečí a ještě říkám manželi, to snad není možný, tak jako oni si tady chodí po obchoďáku a nechají ho tady jako brečet a manžel mě ještě říká, prostě tak to nevíš, to se k němu přidalo ještě nějaký jiný dítě a teď se tady jako střídají. A říkám, no mně to přijde jako jedno a to samým. No a fakt teda, že jo, tak mezi prosekem a mraženou zeleninou tam bylo tak jako osamocený, tak cca rok a půl maximálně. Hošíček tam byl tak jako ponechán osudu a musím říct, že teda to bylo dost hrozný, protože jsme se ho tam snažili ještě s jednou paní utěšit a fakt jsme dělali všechno možné, pak se stejně teda musela volat policie, ale to už asi nebudu takhle zabředávat do toho, ale pozorovat to dítě, kterému fakt maximálně mohlo být rok a půl, jak tam svírá toho jupíka, to pití, mlátí si s tím prostě do hlavy, protože je totálně zoufalý a nemůže jako absolutně nic a jenom se brání jakýmukoliv kontaktu, protože to prostě není ani máma, ani táta, takže my jsme se ho tam snažili prostě konejšit, vzít ho do náruče a ono vyvádělo ještě samozřejmě ještě víc, protože to prostě cizí člověk. Tak to jsem teda jako těžce nedávala, no, jako řešili jsme to tam, naštěstí to dobře dopadlo, ale musela jsem odejít fakt jako z obchodu a holky tady vědí, že jsem jim teda psala, že to mě jako hodně nesedlo, no, že jako vidět takhle zoufalý to dítě, tak to je hrozný prostě. To je šílený, co? Jako pro tebe, jako pro matku. No, jako fakt, co, jako, myslím si, že žádnou mámu tohle nezanechá to jako chladnou. No. A taky první, druhou čakrou a tou čtvrtou. Jako hrozný, fakt jako strašný a ještě když to je něco jako jiného, když třeba přijdou ty rodiče a teď řeknou, a řeší se, jakože přijdou a ona má tyhle ty problémy, jo, a on se počurává tohle, tak je to těžký. Ty emoce prostě, když se vcejdíte do toho dítěte. Ale když do té situace jako vpadnete a teď ty emoce na tom dítěti jako vidíte a to bylo cizí dítě, že jo, nebyly to moje 2 děti, jo. Ale tak to byl prostě pro mě jako hardcore tohle, no. To je masakr. Takže samozřejmě už se mě tam objevilo, jsme tam stáli u těch pokladen a už se mě tam objevily ty traumata, který jako to dítě bude mít a co to s ním jako bude dělat, jo, protože už jsem viděla právě ten strach z odloučení, jo, potom jako má ho pohlídat třeba jenom babička, aby mohli je teda jako nakoupit
tak už jsem viděla, jak nebude chtět vlastně vůbec jako nikam jít, nebo i to, že uvidí ten obchodák a to dítě už tam nebude chtít jít, protože ho tam zase, ten pocit, že ho tam zase jako nechají, jo. Noční počůrávání, to, že může zadrhávat, protože tam fakt jako celou dobu intenzivně jako brečelo. Tohle všechno mě jako šlo pak i u toho jako hlavou, jo. Co následně jako pro uzdravení toho dítěte, té psychiky, bude potřeba. Jestli se k tomu rodiče rozhoupou, a jestli to nebude nějaký, když zapomenete dítě v obchodě. Teď jsme tě vyzvedli. A pak někdo přijde, jo, už jsme tady, tak neuvědomuje si tu šílenou situaci toho dítěte, tak no, chudák dítě. Ale to, že se bavíte o malých dětech, tak bychom si mohli říct, že vlastně děti do zhruba 7 až 10 let, plus minus, žijou v energetickém poli svých rodičů. A prostě hlavně ty maminky. A to je zase spojený s tím, jak jsem tady jednou řekla, že prostě rodiče zodpovídají za to svý dítě. Prostě žije v tom energetickém poli těch rodičů. A samozřejmě můžeme se bavit o tom, že nejzákladnější strachy, co ty děti dostanou, jsou už prenatálu. Pája ví, má spousta těhulí. A ono je to o tom, že ten strach té matky, ať v době prenatálu, nebo hodně často se to projevuje v tom kojení. A zase ty babičky to říkaly, prostě musíš být v klidu, jinak to dítě bude samozřejmě brečet, že jo. A nesmíš brečet, nesmíš být ve stresu, protože to dítě bude taky ve stresu. Všechno to na něj přenášíš. Přesně tak. Moudrý to slova, protože opravdu to tak je. Takže ten strach matky, který má ona v těhotenství, ať už od cokoliv, opravdu to jsou opodstatněný často strachy, může vám někdo a třeba mít autonehodu, třeba partner, může někdo onemocnět, to jsou opodstatněný strachy. Můžete se taky bát o to, že prostě o to miminko přijdete, protože třeba už jste 3krát předtím přišli. Takže jsou to i opodstatněný strachy a můžou to být třeba i strachy samozřejmě o existenční, takže jo, maminka třeba přestane pracovat, nebo právě tátovi se něco stane, nebo druhýmu dítěti, 3., 4., 5. třeba před nima, že jo, to je prostě všechno. Ale i tak, když jsou to opodstatněný strachy, tak do toho dítěte se to prostě vsakuje, dostává se to do něho. A jsou to samozřejmě i ty strachy těsně po tom narození nebo při narození, takže zase strachy z porodu, jestli to stihne do porodnice, nestihne, jestli to pozná, to jsou častý jako strachy maminek, poznám, nepoznám. Ale samozřejmě taky, když to dítě třeba nějakým způsobem už třeba kope a teď ta maminka jako dítě chvilku nekope a ono už se začne bát, jestli náhodou miminku se nic nestalo. Takže opravdu jsou to i opodstatněný strachy, samozřejmě to může být někdy hysterický strachy, s tím jsme se taky jako často potkali, ale prostě všechny tyhle strachy přecházejí na to dítě. A to jsou takový ty opravdu ty prvotní, řekli bychom, než to miminko začne tak nějak vnímat, takže budeme se bavit třeba o nějakých třeba 2-3 měsících, když to miminko už začne vnímat to, že třeba se kolem něho něco dělo. A pak to dítě začne mít bloky nebo ty strachy díky zrcadlení. Díky zrcadlení toho okolí. Zase maminka, tatínek, sourozenci, babička, dědeček, ale samozřejmě všichni ostatní, což znamená, jak oni se chovají, jestli už to dítě nějakým způsobem vystavují toho strachu. Takže přesně takový ty řeči jako pořádně ho oblíkni, aby to dítě nenastydlo, a nedávej ho do té sedačky, já nevím, obráceně, protože by mohla být ta nehoda. A všechny takovýhle ty ustrašený věty, které před tím dítětem vlastně řekneme a někdy jsou opravdu propojený s těma emocema. A nebo třeba když taková ta typická, ten starší sourozenec si chce pochovat, že o to malý, konečně využije té příležitosti, že třeba u postýlky nikdo není, že jo, z té mámy, nebo ta máma, táta, babička jsou zrovna pryč a to dítě přijde a začne si třeba toho sourozence hladit, nebo nedej bože, když ho veme do ruky a ty ta maminka to vidí, samozřejmě zařve, jo, a já nevím, polož to, nebo prostě cokoliv, taky staršímu vynadaj. No ale tam dá se říct, že
se skoro nic neděje a obě děti dostanou totální trauma a může jim to třeba narušit i jejich vztah jako mezi těma dětma. Takže to jsou pak takový ty strachy z toho zrcadlení, když ty rodiče zrcadlují a ty strachy. Napadá vás holky něco z tohohle zrcadlení? Že to je hodně častý, jo? A ani si to neuvědomíme, co těm dětem předáváme. Těch strachů. Já mám dneska takovou živou, jo. Pár hodin, než jsme šli natáčet vlastně Krávovny, tak jsme s holkama odjeli do Lanového parku. Tady kousek C, už jsme tam tenhle týden byli, nebo my jsme tam byli víckrát, ale holky tenhle týden prostě žili tímhletím a chtěli se tam vrátit. A my jsme tam přijeli a nejdřív tam byl takový klídeček a potom se tam nahrnulo víc dětí. A dneska, co jsem tak jako pozorovala, tak jsme tam byli my jako rodiče s těma holkama a spíš tam byli prarodiče, teda jako s vnoučatama. A teď tam jsou různý ty prolejzačky, že jo, lanový a tohle a tak se vždycky jako čekalo, až si to jedno dítě jako proleze, aby se to nerozkývalo. A před náma byl chlapeček, já nevím, 4 roky mu mohly být. A tak jsme tam čekali a šli jsme takovou jako frontu a teď se vozívalo. Prosím tě, ty jsi takovej mamlas. Ne, fakt jako. Ty jsi takovej mamlas. Spadneš. Nedělej to nedokážeš. A teď ta babička, to byla babička prostě, s tím jako tónem takhle jako vlastně moderovala ten lanový park. Jo, ty prolízačky, který on tam jako takhle, jo, tam jako stála, nedělej to, spadneš, ty seš máslo. No to ne, jo. No to, a ještě teď je úplně vypadla, co ona mu tam ještě jako říkala. Že to jako nedokáže a ještě cosi, že má stejně strach, jakože tam jako někde jako spadne, pak že si tam rozbije pusu a takovýhle jako, prostě mu to tam jako nalajnovala celý to lanový jako centrum. No, takže v půlce té nejjednodušší prolízačky tam chlapeček spadnul, že jo, protože babička teda řekla, že spadne, protože je máslo, který se stejně jako neudrží na tom laně tam ty jako prolízačky. Tak to byl jako dnešní takovej aktuální zážitek. To jsem si fakt normálně říkala. Ani mě v tu chvíli nedošlo, že budeme vlastně natáčet tady to téma. A to dítě to tam hezky tak jako ukázalo všechny ty strachy té babičky, co ona tam jako měla, ještě tímhle tónem to do něj pěkně nahustila teda. Chudák dítě, ale tohle krásně popisuješ, to je vlastně tlak okolí a je to strach ze selhání. Oni mu dávají, už dá se říct, nahrávají do něho strach z toho selhání. A to je velký problém. A když takhle pojedou, a nedej bože ještě, když se k tomu přijde třeba i ty rodiče, tak to dítě bude mít celý život prostě zkažený. Byla tam babička a teďka mě právě ještě, my jsme tam byli teda dneska a ještě jsme tam byli tenhle týden jedno odpoledne a tam jsem, vím, že mě zarazilo, teď mě to úplně vytnulo jako na mysl, protože minule jsme tam měli i našeho psa, máme teda labradora, takže takový středně velký plemeno, asi všichni vědí, jak to vypadá. A on je hrozně jako přátelský, má rád děti, ale to je jedno, on prostě má rád výlety. Takže on měl s náma, my jsme tam měli na tom vodítku a teď on šel tak jako hezky u nohy, prostě fakt jsem ho měla u sebe, nikdy ho nepouštím nikdy jako na volno. A když teda víme, že tam jsou lidi, že, aby nikoho neobtěžoval, ale chtěla jsem říct, že jsme tam šli a tam byly zase teda babička s dědečkem shodou okolností a takový starší dítě, tomu mohlo být už tak 10 let, nebylo to malinký, jo. A my jsme šli kus a já jsem šla za holkama do toho lanového toho a teď oni, jako ta babička, to dítě úplně odhodila k tomu dědovi a ozvalo se. Ježišimarja, pes, běž na stranu. A teď jako to dítě vlastně, my jsme od něj byli ale daleko, jako. I kdybych toho našeho psa pustila trošku volněji z toho vodítka, tak on na něj jako nedošáhne. Jo. A já jsem ho měla fakt jako u levý nohy. To dítě šlo po mý pravý straně. A ta babička ho normálně odhodila do toho houští, tam je jako s borůvkama, aby se jako nedotklo toho jako psa. A teď to dítě prostě po mně tak jako kouklo a se, Ježišmarja, pes. A má ho fakt tam jako úplně odpinkla. Jo. Teď jsem se tak jako koukla, šla jsem jako pryč a říkala jsem si, no, tohle dítě nebude mít jako asi rádo jako zvířata. A tohle je přesně to zrcadlení, protože tam babička zrcadlí tomu dítěti ty svoje strachy. A tohle je přesný příklad toho zrcadlení.
Jo, já jsem fakt i pak, že jsme tam šli ještě na procházku do lesa, tak jsem si právě říkala, jako, že to chápu, jsou lidi, kterým i ty psi vadějí, nebo vadějí jim jako zvířata, ale ne, že by mě to nesedlo, to ne, ale že jsem prostě věděla, že opravdu jsem ho měla u nohy. Kdyby k němu třeba čuchnul nějakým způsobem. Nemám to ráda a nemám to třeba ani ráda, když přijde nějaký dítě a bez dovolení prostě na něj šáhne. Jako je to furt prostě cizí pes a nikdy tohle fakt jako nedělám. Ani naše holky tohle nesmějí dělat. Ale ten pes se ho, vlastně tomu psovi bylo to dítě úplně ukradený, jo. Ale ta babička, ta reakce byla tak strašně jako prudká, fakt jako enormní, že jsem si říkala, no tak sama babička má hodně velký problém a teď to přenáší to jako na to vnouče, ale to dítě bude mít to samý, tak. Protože ta reakce byla fakt jako že hodně. Jo. No a tohle je to zrcadlení, což znamená, že oni zrcadlejí, ty rodiče zrcadlejí právě ty strachy těm dětem. Takže je to třeba úplně klasický prostě strach, já nevím, z pavouků, ale je to taky strach třeba a úplně jednoduše třeba z lítání, ale jsou to i takovýhle strachy, kdy ty rodiče se vyjadřují už před tím dítětem. A to dítě nemá šanci si udělat svoje zážitky, nemá šanci si to jako zhodnotit sám, ale už je odsouzený k tomu, že to prostě, jo, bohužel, prostě ta maminka něco, nebo tatínek, nebo ty rodiče, cokoliv, tak tohle je krásný příklad zrcadlení a my si neuvědomujeme. Zase v dobrý víře, ta babička to udělá v dobrý víře. Jasně. To, že je totálně omezená a že nedovolí tomu dítěti samo nějakou zkušenost je něco jiného. Ale zase to je prostě v dobrý víře. Co chceš Ona říct? ho chtěla jenom jako, že jo, jak asi měla nějakou zkušenost nebo něco, tak jí to nedovolil ten strach, že jo, jako ona ho vlastně chtěla jako ubránit. Jo, to je ale v dobrý tady, víře, ale bohužel. Jako víš co, kdyby ten pes tam štěkal, vrčel nebo něco, ale on byl vlastně strašný kus jako vodní, takže ten zásah byl takovej jako prudkej vodní, no. Tak ono na tom nezáleží, jestli blízko nebo daleko, že jo, když má paní problém, tak prostě takhle zareaguje, ale mně se zase vybavilo, jak takhle zrcadlením do mě bylo vsazený strach z eskalátoru. A ty jsi to, Marky, zažila, co to se mnou potom jakoby dělalo, protože já jsem vždycky byla uchopená prostě jakoby zezadu a postavená na ten schod, který se rozjel. A nebylo mě dovolený se vůbec jakoby pohnout, jo, a úplně jsem cítila ten strach toho člověka, který je za mnou a teď mě tam ještě drží. A potom jako dospělá, když jsem viděla jezdící schody, tak jsem byla schopná jít vlastně až do paniky a máme s tím jako úžasné zážitky potom. A zvlášť, když nemůžeš... To máš jako z něčeho, já jsem myslela, že, jako, že jsi to měla, jako, že se bojíš jako těch, co máš jako od rodičů? Ano. No, když nemůžeš jet vejtahem, je to trošku problém, třeba v metru. Nebo no, jako já jsem s ní takhle párkrát jela, jo, hledali jsme výtah v obchodňáku, to my máme. Ale my už jsme pak vychytali. No, ale víš co, pak je problém, když jeden se bojí do výtahu a druhý na eskalátory. Jo. To se naštěstí nebojím, ale my jsme spolu to pak řešili, já jsem stála za tebou a dávala jsem ti tu jistotu, takže to bylo trošku jiný. No a to je právě to, že to zrcadlení je právě to projektování těch svých strachů a to je přesně takový to, nechoď tam, spadneš. Lidi jsou zlí, já nevím, tyhle prostě sousedi jsou jiný, jo, teď se budeme bavit třeba rasisticky, jo, narážky a tohle všechno je to projektování, to zrcadlování, takže zrcadlování a ještě víc je to projektování do těch lidí, prostě programujeme tímto dítě. Jde to snadno a jde to rychle. Velmi rychle. Jo. A ještě takový hodně silný projektování, a to je zase hodně častý u těch dětí, je, že ta maminka do toho dítěte projektuje a pak říká, ono nechce. Já se s tím určitě taky potkala. Jo, maminka vede dítě do školky, je z toho úplně podělaná, má z toho už, já nevím, 3 neděle prostě neurózu, že to dítě najednou opustí v té školce a pak to dítě tam začne řvat a ono tam nechce být. Ale ta maminka, to dítě do té doby, než ta maminka to opravdu hystericky prožívala třeba kolikrát a měla ten strach obrovský, tak to dítě by tam bylo třeba úplně v pohodě. Ale to je prostě, a hodně často je to s kojením. Zase, ono nechce, ono pořád chce to prso. Ono nechce přestat kojit. A když se koukneme, tak jako, a ty chceš? Jo. Ty ho nechceš pustit, ty ještě ho chceš mít u sebe. A tohle je častý a to je právě takový to projektování. Takže to je ještě nadstavba toho zrcadlení. A často jsou to věci, které vůbec ani
a nedokážeme říct a je to právě přes to silný pouto nebo přes to velký pouto nebo přes tu lásku a ty maminky to umějí docela hezky a až třeba někdy do dospělosti, když jako se nedokáže ani najít partnerku, protože ta maminka prostě ho tam drží. Takže máme tady tak nějak všechny možný a potom ještě jaký strachy můžeme mít, tak jsou transgenerační strachy. Jste určitě taky slyšeli? A je to o tom, že ty se neseme v genech, to můžeme říct jako rodinná třeba zátěž, neseme si je v genech a je to přes to, že třeba můžeme mít daný to, co naši předci zažili, ty strachy, takže třeba přežili hladomor a teď ty děti můžou mít třeba strach z toho, že nebude dostatek, takže se přejídají, nebo třeba z války. To je hodně častý, tady těch válek bylo několik a ty naši předci si to někdy jako opravdu prožili nehezky. A tohle jsou ty transgenerační přenosy. A vím, že byl tenkrát nějaký výzkum takový veliký a bylo to dokázáno na vlastně náboženství Židů, protože oni byli často potlačovaní a byli často ničeni a oni opravdu ten genetický kód mají na takový ten specifický, že tam je u nich přesně ten gen nějak vygenerovaný právě na to přežití a na to, že se museli různě schovávat. Takže vím, že u nich to přímo bylo, že tam ten dokument dávali. A potom samozřejmě ještě další, ten strach z okolí, a to je, jak jste říkal, ten strach ze selhání, ale je to třeba strach z nepřijetí. Nový kolektiv zase, jo, nebo můžeme se bavit i třeba na tom, že někdo má značkový oblečení, druhý nemá, jo, jedni jsou bohatý, druhý nemá, jsou to zase třeba posuzování a ty máš prostě, já nevím, křivý nohy, máš, já nevím, velký uši, jo, to jsou takový velký nos, jo, zase i na tom posuzování a když to dítě je posuzováno, tak samozřejmě mu to vyvolává strachy a je to ten posměch, to znevažování té pravdy, což je taky hodně důležitý a určitě je to znevažování pravdy, to je úžasná věc, kdy my tomu dítěti prostě nevěříme. A to, jak jsi říkala na začátku, to je přesně takový to, že je někde třeba ten bubák, že někoho někde vidějí ty děti, protože oni to mají otevřený, že jo. Takže když pak přijdou a že tam někoho v pokoji mají, a to je zase, teďka můžu říct, to je docela čerstvý. Prosím tě, koho bys tam měla? Přesně tak. Vysávala jsem tam a nikoho jsem nepotkala. Teď to je čerstvý docela, já nevím, měsíc, co jsme se bavili, nebo jsme se potkali s mým synovcem a s jeho dcerou, to má asi 14 roku, promiň, jestli máš víc, myslím, že 14. A bavili jsme se o nějakých takových duchařských věcech a ona tam mimo jiné, protože můj synovec zažil něco, co prostě bylo trošku duchařského a byl z toho úplně hotový, povídal to prostě v oči na vrch hlavy. A jeho dcera říká, no, vidíš, a já, když jsem za tebou, a nebo za vámi chodila do ložnice a říkala jsem, že tam stojí bytost, která na mě kouká, tak jste mi vždycky řekli, prosím tě, tam nikdo není, prosím tě, běž spát, neotravuj. Říká, a furt to tam stálo a furt to na mě koukalo. Se otoč na druhou stranu. A já říkám, no a teď jsme si o tom začali povídat, začali jsme to rozbíjet a říkám, ty jsi fakt jediná, co mi věříš. Říkám, já ti věřím, protože vím, že to tam bylo. A teď synovec se zarazil a uvědomil se po těch, já nevím, prostě třeba 10 letech, jak vlastně byl v uvozovkách stupidní, že teď, když on prožil daleko míň než toho bubáka v té posteli, tak má z toho oči na vrch hlavy a to dítě dělal z něho vlastně blbce v uvozovkách. A to je to znevažování pravdy. Když to dítě třeba řekne, že to opravdu neudělalo, nejenom ty bubáci, že tam jsou, to nevěříme hodně často, ale i třeba, že to neudělalo. Že to udělal někdo jiný. A my nevěříme, protože to prostě nemohl někdo jiný udělat. Ne, to udělal ty a nebudeme se o tom bavit. A nevyslechneme často to dítě, nenecháme ho jako vyslovit tu svoji pravdu. A my už, protože jsme samozřejmě, že jo, jako ty soudci a máme v tom jasno, my všechno víme, že jo, jako ty rodiče, tak je to často pro to dítě zase velký trauma. A na všech těchto strach, s těma strachama se to dítě začne uzavírat a začne pochybovat, což je velký problém. Takže začne pochybovat sám o sobě. Takže ten chlapeček z toho lanového centra bude o sobě neskutečně pochybovat. Ten druhý chlapeček bude pochybovat o tom, že ty zvířata vlastně asi nejsou teda bezpečný. Všechny zvířata potom můžou být nebezpečný. A ta pochybnost je ztráta ty identity toho dítěte. A je to zase obrovský bloky. A navíc, když si uvědomíme, že ještě nemají vybudovaný žádný emoční filtry nebo emocionální filtry. Prostě nemají. A je to, jak Pája říkala minule, že jsou jak houbičky
a já říkám nahrávací studia, tak oni vlastně opravdu dokážou ty děti, a to sami zase můžete posoudit, že je třeba i nevyslovený emoce. Že oni prostě vědí a okamžitě to cítí. A to je jedno, jestli to je miminečko malinký, anebo prostě 6letý dítě. Oni přesně cítí ty nevyslovené emoce. Ty maminky, toho tatínka často, nebo toho nejbližšího, ségra. A oni neřeší prostě, jestli ta maminka jako si z toho jako vykřičí nebo nevykřičí. Samozřejmě, když to vykřičí, bere to dítě ještě vědomě. Ale když ne, to dítě neví, co se děje. A ví, že je nějaký problém. Ale neví. Protože to je nevyslovený a ono to jenom cítí. Nebo jsou to takový to napětí v tom domě, jo? Jako když se tam rodiče pohádají, ty děti přijdou a dělá se jakože skoro nic. Opět to není dobrý, ale jako dělá se, protože se přece nebudeme před těma dětma hádat, jo, nebo přece ta ségra bude naštvaná, protože ji nepustili někam na zábavu, takže tam bude dusno, ale budeme se tvářit vlastně, že to je jako dobrý. On jí to přejde, tu starší a ta mladší ta o tom neví. Jo, takže tohle jsou právě třeba to napětí v tom domě, nebo ty skrytý konflikty, takže takový to, když jako máte návštěvu, teď vy máte rádi babičku, že jo, protože třeba babička pokaždý přinese dárky, takže to dítě má třeba rádo tu babičku, protože přinese dárky, no ale vám ta tchyně úplně nevoní, že jo. Takže ona přijde na tu návštěvu a teď je tam to napětí. Jo? Ten skrytý konflikt, který tam třeba byl před 10 lety, když třeba ta paní začala chodit s jejím synem a úplně se jí třeba nemuseli líbit, a jedno, prostě já nevím, byla divná, nebo měla maturitu, Moc nebo ezo. prostě cokoliv, nebo třeba. A teď vlastně ten konflikt mezi nimi, a teď musí udržovat samozřejmě ty nějakou společenskou rovinu, musí. No a teď ten skrytý konflikt, a to dítě to vůbec nechápe, protože to je ta babička, co přinese ty já nevím, dárky, a ta maminka, která je pro to dítě úplně A teď prostě tam je divno. Teď tam začne být divná atmosféra, protože samozřejmě holky se na sebe nejdou, že jo. Oni se nebudou vítat. A když tak to bude takový to, jo, kvůli dětem, kvůli manželoj, jo, no, tak je to společenský, tak jednou za 3 měsíce to přežiju, že jo, no, a těším se, až prostě bába vypadne, že jo. Což znamená, že to jsou přesně ty skrytý konflikty, ale i v tom okolí, kdy prostě vy jdete třeba po ulici a jenom se maminka s nikým nepozdraví, protože prostě, já nevím, před 10 lety zase chtěli jednoho kluka, no a on si vybral jí, no tak já se s ní bavit nebudu, že jo, samozřejmě. A teď to dítě jde s vámi a teď cítí tu vaši energii, jak se mění, jak se ta bytost k vám přibližuje, ta bejvalá třeba kamarádka, teď už samozřejmě totální nepřítel, a to dítě to vnímá, tu energii, a vůbec neví, o co jde. Vůbec neví, jako proč se ta maminka mění, proč začne držet třeba ten kočárek jako křečovitě, proč prostě má, já nevím, zatnutý pěsti. Neví. Ono to vědomě neví, vědomě to nepobírá, ono to neví, co se děje. A jenom cítí tyhle nevěřčený, tyhle věci, které tam jsou. A zase jsou to strachy úplně neskutečný. Jo. A všechny tyhle strachy, jak to jde do těch ledvin, takže nejenom, že nám to blokuje, ničí ty ledviny, neřeknu to srdíčko, ale blokuje nám to právě tu první čakru, která je sídlem a základem naší stability. To je ta kořenová čakra. Ona ji vlastně úplně zničí a teď najednou to dítě má ty pocity. Nejsem milovaný třeba nějakým způsobem, nejsem tu vítán, jo? Nejsem dost dobrá. Necítím se v bezpečí. A když už to dítě dostane to necítím se v bezpečí, tak je to v vozovkách prdel. Protože to už je ta největší, co může být. On ztratí pocit bezpečí. Ještě když si říká, dobrý, tak nemají mě úplně rádi, ségru mají radši, nebo jo, prostě ještě to tam jakoby trošku je. Ale jakmile ztratí ten pocit bezpečí, tak to už je prostě problém. A co to dítě začne dělat? Ještě víc chce tu matku. Ještě víc chce toho tátu. Ještě víc chce větší kontakt, protože to jejich energetický pole má dávat bezpečí. A ono to dítě se jako vykyklá tou čakrou spodní, takže ono není připojený, žije v tom energetickém poli matky. Takže si představte, že vlastně ten balonek, který ta máma má držet, takový ten heliový balonek, tak ona ho má vlastně, nebo má ten provázek má být v jejím poli, ale ten provázek má být spojený s tou zemí, aby přišroubovaný, prostě totálně přivrtaný, má být k zemi. A jenom v tom poli ten balonek má v určitý výšce, prostě se hýbat v tom jejím poli. A najednou se to tam odstřihne, cvak, a ten balonek se lítá nahoru, dolů, doleva, doprava v tom jejím energetickém poli podle toho, jak se maminka chová.
nebo ten tatínek. Tak co chce? Chce se někam ukotvit. Takže co? Chce s maminkou spát, nebo s tatínkem, nebo s babičkou, nebo se ségrou. Chce neustále být v kontaktu. Nechce opustit, protože ještě si vem, že ten balonek z toho energetického pole pustíš. Ať si pluje. A já tě možná někde chytnu. Ty děti se neskutečně bojí se chodit kamkoliv, kde to dítě, nebo jenom prostě, já nevím, půl metru se vzdálit od té matky. Ne, i na ten záchod s ní půjde. Neexistuje, aby ta máma se od nich vzdálila, nebo ten táta, aby se od nich vzdálil. Takže co často udělá ta maminka? No tak já ti ho uspím a pak někam půjdu. To dítě se zbudí a ta maminka tam není, nebo ten táta tam není. A je to problém. Je to ještě větší problém, než to bylo. A vůbec se neuvědomujeme, že jako, vem si, kdyby ty, to se často těm lidem nelíbí, ale to říkám, jako tadyhle třeba s tím opouštěním toho dítěte. A vem si, že ty budeš chtít jít třeba, já nevím, s náma si sednout do hospody. Tak ty uspíš tvýho manžela a pak řekneš sousedce, hele, lehni si k němu, pohlídej mi ho. Dokážeš si představit tvůj manžel, když ráno otevře oči a bude tam tvoje máma, nebo tvoje sousedka, nebo tvoje tchýně. Představ si tvýho manžela, jak otevře oči a ty tam vidí místo tebe, tam uvidí úplně jinou bytost. Jsem si to představila velice živě, to já umím, tak víš, jich barvách. Super. A teď ještě to bude ženská. Teď si představ, že potkáš nějakýho prostě, tvýho strejdu a řekne, hele strejdo, lehni si tady k němu a pohlídej ho, prosím tě, já si odskočím a já se pak jako dopoledne se vrátím nějak. To by vyvádělo, že jo, strašně. No a těm dětem to děláme úplně běžně. Naprosto běžně. By lítal po baráku. Co to bylo jako? A těm dětem tímhle neskutečně ničíme, tím strachem. Neskutečně ničíme. Neskutečně. Protože si to k ním dovolíme. Protože si ty rodiče myslí, že prostě to musí zvládnout. No, protože si myslí, že to není nic. Ale každý ten rodič z nich má nějaký trauma, má nějaký svý strachy. Jenom je zavřel do nějaký bedínky, skoval si je třeba do toho nevědomí, anebo z toho má svý traumata. Proč ta ženská třeba má problém s tím, když manžel odjede a ona radši veme dítě a jde spát třeba ke svým mamince, nebo si tam pozve kamarádku nebo někoho, protože se bojí třeba doma spát sama. Ale dítě v pokojíku spát může a ještě ho donutím. A to je to takovej ten respekt, co bychom k těm dětem měli mít, že si k nim nedovolíme to, co bychom si nedovolili k někomu jinému. Přesně tak. Ale bohužel někdy, promiň, že jsem to skočila, ale bohužel někdy my se i vysmíváme, i ponižujeme svý partnery. Ty si, nevím, já jsem vás úplně jako s tvým partnerem moc neviděla, ne. Ale vem si, jako dohromady úplně často ne, ale vem si, že kolikrát jsi svědkem toho, že ten táta řekne něco hnusného svý třeba manželce před těma dětma, tak jí dokáže říct, že je blbá, že je tlustá, že je někde jinde, prostě úplně mimo. Jo? A hodně často ty lidi nemají ani respekt sami k tomu partnerovi třeba a ani nemají k těm dětem, což znamená, tam už je to zase úplně něco jiného. Ale kdo respektuje toho partnera, tak by měl respektovat i ty děti, aby tam ty strachy prostě nebyly. Převemte si, kolik věcí je ovlivňuje. Všechno. Neskutečný. Všechno je formuje, že jo? A i dobrou vůlí. Třeba jako ta babička chtěla, aby ten pes se s ním vůbec nepotkal. No jasný, no. Vůbec jako. Ani na ty 3 metry třeba. Co kdyby náhodou, tak ty jsi hubená, vysoká, co kdyby pes vyrazil, zlomil tě a snědlí toho urval kluka. by se z řetězů. Přesně tak. A tohle jsou věci, které opravdu, nebo já jsem chtěla, abyste pochopili, jak ty věci se prostě dějí, jak to dítě ty strachy získává, jak ty strachy vlastně tam jsou v tom tělíčku. Často zničený, úplně zablokovaný, když bychom se bavili a je to opravdu hrozně smutný. A zvlášť to dítětko, který prostě v tom roce a půl ho tam nechali někde stát vedle mrazáku, tak bude z toho mít trauma veliký. A pak samozřejmě, když přijde za tím tatínkem nebo za tou mámou, že třeba s nima chce spát,
tak ho můžou ještě zlomit tím, že prostě jakože ne a pak to dítě si pláče do polštáře. V tom lepším případě do polštáře, v tom horším ho necháme uřvat, že jo, aby spalo. Vyřvat. Tak. Jo, ono se uřve, ono spí. No a když máme toho strachu hodně, ač jako často, tak znáte slovo bezmoc? A to je přesně to, že vlastně bezmoc je přímým důsledkem dlouhodobého nebo intenzivního strachu, který paralyzuje, a to už je ta paralýza, naši životní sílu a díky tomu vlastně ztrácíme vůli cokoliv měnit a energie strachu zase, jak jde dolů, tak je ta bezmoc stahuje Nemáme chuť, celý sílu, toho člověčka. odvahu. A Jenom to odevzdává necháváme vlastně, bejt. má ztrátu toho svýho života. Odevzdáváme se sami tomu strachu. Všemu, co je vlastně kolem nás. Takže já bych vlastně chtěla rodiče poprosit, aby se aspoň občas zamysleli, jak jim by bylo na místě toho dítěte. Já vím, že to nejde vždycky, jo, ale aspoň občas prostě si říct, a jak by bylo mně, kdyby mě to takhle někdo řekl, kdyby někdo takhle zareagoval, kdyby mě takhle znevažoval, jak by mi bylo. Jo, a trošku o tom víc přemýšlet. Vím, že to nejde vždycky na 100%, že prostě máme spoustu povinností a tak dále, ale aspoň občas. Ona se tomu říká převzít zodpovědnost. A tu zodpovědnost by ty rodiče, prarodiče, sourozenci, tety, strejdové, všichni prostě měli mít. Ale víme, jak to je. Víme, jak to je. Tak já doufám, že se vám i dnešní díl líbil, i když si myslím, nebo aspoň ve mně to zanechalo, jakože máme nad čím ještě furt jako přemýšlet. A my jsme vůbec neřekli, jak z toho ven. Jak z toho ven, ale tak to si určitě povíme příště. Sledujte nás, můžete nás sledovat na Spotify, YouTube, Apple Podcast a podcasty.cz. Najdete nás na Facebooku i Instagramu pod profilem Krávovny. Napište nám do komentářů vaše poznatky k dnešnímu dílu. To je, jestli jste se i třeba v některých situacích jako poznali, jestli jste si našli nějakou situaci, ve kterou jste zažili třeba. A napište nám na e-mail krávovny@seznam.cz a my se na vás budeme těšit zase u dalšího dílu. Takže mějte se krásně, mějte krásný dny, pokud možno bez strachu a užívejte si je. Takže ahoj. Ahoj.